Falcon Heavy is configured for flight. T-15, stand by for terminal count. 10, 9, 8. Side booster ignition. 6, 5, 4, 3, 2, 0. Ignition. Panenko skáková, to snad není možný. Dámy a pánové, podařilo se to, Falcon Heavy se vydává k obloze a teď prosím vás všichni, co nás sledujete, držte palce. Držte palce, protože tohle přichází nejdůležitější fáze letu. Dokud jsou připojené postranní stupně, tak Elon Musk říkal, že hrozí, že se budou různě prohýbat. Dámy a pánové, Falcon Heavy je ve vzduchu. 27 motorů Merlin 1D jej žene vstříc oběžné dráze. Během 66 sekund po startu přijde fáze maximálního dynamického namáhání, která už pouze 6 sekund. Tohle je neuvěřitelné, dámy a pánové. Dnešním dnem SpaceX opět vstupuje do historie. Máme tady fázi maximálního dynamického namáhání, ale také raketa přešla do nadzvukové fáze letu. Myslím, že můžeme trošičku stlumit originální přenos. Tohle je síla. Tohle je esence spoutané síly. Raketa při startu vážící 1400 tun má 3 první stupně, které jsou vysoké 41 metrů. Každý z nich v prázdném stavu váží 22 tun a každý z nich pojme 410 tun paliva a okysličovadla. Motory Merlin, je jich tam 27, znovu připomínám, na každém stupni je jich 9. V čase 2:29 budou boční stupně odhozeny a znovu připomínám, to je ta nejkritičtější fáze letu. Odhození urychlovacích postranních bloků během doby, kdy centrální stupeň stále hoří. Pokud se přes tuhle fázi dostaneme, tak má Falcon Heavy napůl vyhráno. Posledních pár sekund, kdy je Falcon Heavy ještě kompletní. Máme potvrzeno od... Teď ať se nesrazí! Zdá se, že to vypadá dobře. Oba boční stupně se oddělily od centrálního a teď míří na pevninu. V čase 2:50 po startu začnou provádět boostback zážeh, to je právě teď. Ten boostback zážeh způsobí, že se otočí motory proti směru letu, zapálí se a místo toho, aby letěli na Atlantik, tak zamíří zpátky nad Floridu. Krásně rozdělený přenos, vidíme tam záběr na centrální stupeň, který se právě teď oddělil. Kamera na horním stupni zabírá jediný motor Merlin 1D VAC, o kterém si více řekneme za chviličku, ale v tuhle chvíli se nám celá mise rozděluje na 4 fáze. Horní stupeň, který míří na oběžnou dráhu, 2 boční stupně, které se vrací na pevninu a centrální stupeň, který míří na mořskou plošinu. A tohle už je pohled na jeden z bočních stupňů z pozemní kamery, která se vrací na pevninu. Tohle je neuvěřitelné. Tohle je prostě pohádka všech pohádek fanoušků kosmonautiky. Všimněte si toho nádherného záběru na motorovou sekci, do které se opírá stále houstnoucí atmosféra. A je tady přistávací zážeh. Přistávací zážeh, který se postará o to, aby oba boční stupně měkce dosedly na své vybetonované plošiny. A tohle je paráda! Tohle je paráda, oba boční stupně přistávají takřka synchronně, panenko skákavá. Já jsem si myslel, že tam bude rozestup třeba 5 nebo 10 sekund, oni to zvládli skoro synchronně. Přesně tak, jak to slibovali ve videích a oba boční stupně stojí na svých vybetonovaných plošinách.
Zatím všechno vychází tak, jak má a to je na tom asi to nejvíce šokující. Protože asi málo kdo čekal, že Falcon Heavy odstartuje na první pokus, že se nerozpadne ve vzduchu a teď nesmíme zapomínat. Přece boční stupně přistály, ale ještě je tady stupeň centrální, který přistává na mořské plošině. Samozřejmě bude vypadávat signál, na to už jsme zvyklí, protože z moře se vysílá mnohem hůře. Navíc přes ten oblak spalin se signál šíří špatně. Máme ztrátu signálu podle očekávání, doufejme, že za chviličku se signál obnoví. SpaceX chce prostě ukázat především americkému letectvu, že dokáže doručit dráhu, nebo doručit náklad přímo na geostacionární dráhu a tohle je nádhera. Odhození aerodynamických krytů, které odkrylo tyhle neuvěřitelné pohledy na Tesla Roadster, který je na oběžné dráze. Dámy a pánové, zapamatujte si datum 6. února 2018, protože tenhle den se začala psát historie. Tohle je paráda. Tohle je bomba. Nevíme sice, jak dopadl centrální stupeň. A teď si představte, že by tam nebyla Tesla, ale jenom kus betonu. Jak se to dělá běžně, když je nějaký, řekněme, demonstrační let nové rakety.